Chemie, Lipsko. Chemie, Lipsko. Nech si ty laciný gesta, chemie je na cestě a bude trestat. Jebat Red Bull, teď jsme tu my, Champions League a Bundesliga. Jsou naše sny, Depp Narman a jeho tým. Nezastaví se před ničím. Na kraji Brickman, uprostřed bery. Vidíš tu snad nějaký mezery? Na hru tu sám Big Danny Mills. Rovnou si nech, víš co? Předepsat Bills. Ahoj a vítejte u, jestli se nepletu, tak jubilejní 20. epizody Take Novo Leipzig. Už z druhé Bundesligy. Jde to tak, že to moc nejde, což je dobře. Pokud jste narazili na moje první video a tohle je první, na co koukáte, tak asi budete trošku zaskočený, ale já mám takovou trošku úchylku na to, aby to nešlo až přehnaně dobře oproti očekáváním. A v tuhle chvíli to určitě přehnaně dobře nejde. Jde to tak nějak, jak bych si představoval. Nejsme úplně hrozný. Nepatříme, nebo není to tak, že ty zápasy by byly totální diktát soupeře a my bychom jenom nečinně přihlíželi. Nejsme nejhorší, mohlo by to být ještě daleko horší určitě. A zároveň taky nemáme žádný, jako, že bychom vlítli do druhé Bundesligy a všechny začali porážet z nějakého důvodu, tak to se samozřejmě taky neděje. Takže sami to vidíte tady v tabulce, jsme 14. A vypadá to, že už se ta spodní pětka trošku odpoutává od toho zbytku a že asi bude jasný, kdo bude hrát o záchranu. Jsou to všichni tři nováčci. A Braunschweig mimochodem s excelentním skórem minus 18. A k ním Sandhausen a Aue. A asi se to začíná v celku jasně definovat. A už jsme nevyhráli 6 zápasů, což je ale prostě OK. Prostě tým s naším rozpočtem, čerstvě po postupu, může se to stát samozřejmě, proč ne, jako je to v pohodě, dokud se nějak držíme a nebudeme poslední s 15 bodovou ztrátou na záchranu, tak jsem v pohodě, jsem v klidu a jsem spokojený. Tak pojďme se podívat konkrétně, udělali jsme samozřejmě nějaký přestup ještě. Jeden odchod budoucí tady vidíte, jak jsem říkal, že ten kádr bude potřeba zredukovat, tak tím odchodem bude Osaren Ren Okungbova. Hráč, který jsme koupili ani ne před rokem, but it is what it is. Přišel už si stěžovat, že málo hraje, má tam nastavené to, že bude hvězdný hráč, což už při současných kvalitách jeho spoluhráčů mu splnit nemůžu. Je mu 30, lepší už nebude, takže ten černý Petr padnul na něj. Loni hrál v podstatě stabilně v druhou polovinu ligy v základní sestavě. Teď bude hrát zatím jeden zápas a moc víc už jich nepřidá, protože se bojím toho, že by se chytnul a to by nebylo dobrý, jelikož odchází teda. Já si jenom tady vypnu zvuky v rychlosti, aby nás to neotravovalo. A odchází do Wisly Plock. Odchází za nějakých těch 75 tisíc euro, myslím něco takového. 77 tisíc euro do Wisly Plock do Polska. Nemám s tím žádný problém, nemám nic proti němu, ale prostě bylo potřeba ten kádr zredukovat a tohle byla za mě volba číslo jedna. Nejdřív se spouzel, vždycky když jsem vlez do toho, že ho teda nabídnu klubu, nebo že dám na přestupovou listinu, tak se mu to nelíbilo. Protestoval a já jsem teda nakonec neudělal, protože vždycky nám vyskočilo, že to může klienta rozrušit a podobně, takže jsem to neudělal. Pak teda už povolil po té naší konverzaci, kde jsem mu řekl, že prostě už nebude hvězdný hráč, sorry, to prostě nejde. Tvoje konkurence tady je obrovská v tuhle chvíli a to, co jsem ti slíbil před rokem, už jako nemůže platit nadále. Tak potom už se nechal nabídnout, nechal se dát na přestupovou listinu, neprotestoval. A nabídli mu angažmá Wisla Plock a Modena a on si vybral Wislu Plock, tak good luck to him. Andreas Victorio už přijde na stálo, to už nevím, jestli jsem říkal v minulý epizodě.
A další, kdo padnul, padnul na oběť, je Sebastian Hornung, ten byl prostě nespokojený a tak dále, tak odešel aspoň na hostovačku do BV Berlín, do Oberligy. Což na Oberligu je tohle podle mě docela nadstandardní hráč. Myslím, že tam chytá, no, 10 startů, jenom 2 inkasovaný góly, 8 čistých kon, 7,49. Jo, myslím si, že BV Berlín v Oberlize, jo, prosím pěkně, to není regionál liga, to je, není to, kde jsme začínali, to je ještě o ligu níž. A tam mít takovýhle golmana, tak to je klobouček. A odešel i Semir Dacic na hostování. Někdo z těch ofenzivních hráčů musel prostě padnout. A nakonec to byl Semir Dacic, který za nás odehrál jeden zápas, 2 zápasy zatím. Ale jako nelámu nad ním hůl. Ještě určitě, jako já jsem ho nepotřeboval vyloženě zbavit, ale cítil jsem, že by moc nehrál a že by brečel. Tak to byl takový spíš preventivní odchod, řekněme. Je v mladosti, je doma, takže budíš mu to přáno, 3 góly už tam dal. Tak doufejme, že mu to bude střílet i nadále. No a příchody. Já už nevím, kdy byla minulá epizoda. 10. Jo. Takže 14.8. přišel Emilio Kehrer. V současnosti asi naše nejlepší křídlo. Má na kontě 3 asistence zatím, pro mě 6.85. Jediný jeho problém je, že úplně neproměňuje šance. Vidíte sami, XG 1,91 a gól nedal ani jeden. Tam trošku zaostává, ale jinak na obě strany prostě použitelný i do útoku případně a hraje dobře. Hraje dobře, líbí se mi jeho hra. Za to hodnocení 6,85 musíte brát jako vzhledem těm výsledkům, že loni 6,85, když někdo měl pod 7 průměr, tak to bylo divný a značilo to, že nehraje úplně dobře. A v téhle sezóně 6,85 je těžký nadstandard. Takže za Emilia jsem rád. Kdy mu končí smlouva? Klasická otázka při hostovačce. Až asi 2 roky. Škoda. Každopádně platíme mu jenom 375 euro týdně, což je nádhera, desetina jeho platu. Krásná práce. Stejně tak na hostování přišel Filip Šulce. Jednoznačně plnit roli trojky prostě. Za Macínem, který je v současnosti jednička a chytá neskutečně, má nejlepší průměrný hodnocení z celého týmu, tak za ním je Burštyn a Hornung, jelikož se rozhodl dělat prostě kraviny a rozkmotřit se se mnou, tak jsme ho poslali na hostování a místo něj jsme se naopak na hostování přivedli Filipa Šulceho ze San Pauli. Moc to nevidím na to, že by měl někdy dostat, jelikož už nehrajeme Saxem Pokal, nehrajeme žádnou takovouhle soutěž pochybných kvalit, tak to nevidím, že by někdy dostal místo brance, pokud nepřijde nějaká krize, nějaký zranění dlouhodobý jednou z brankářů nebo tak, tak moc to nepředpokládám, že jsme ho někdy viděli v akci. No a hráč, o který jsem usiloval v podstatě celý to přestupový období, Tylan Duman, tak vlastně někdy ke konci toho přestupáku, dokonce až po něm vlastně, protože volný přestupy můžete zaregistrovat i kdykoliv, v podstatě do konce toho druhého přestupáku, myslím, že to bylo, do nějakého toho 31. ledna můžete zaregistrovat volný přestup kdykoliv. A Tylan Duman, už jsem po něm pokukoval dlouho a potom, co mu vypršela smlouva, ještě předtím, než mu vypršela smlouva, tak jsme se spolu bavili. A on ke mně nechtěl, pak měl v létě úplně absurdní požadavky, že prostě 7000 euro týdně a podobně. Nakonec jsem ho utáhl na 23. Hodně jsem váhal, protože zrovna jako střed zálohy není post, kde bych měl málo hráčů. Ale umí zahrát vlastně jako v podstatě kdekoliv, na krajích i umí zahrát všechno, kromě útočníka, stopera, levýho obránce, tak umí zahrát všechno. Takže já mám rád tady ty univerzální hráče, takže nakonec jsme se dohodli a vzal jsem ho. Už má asistenci na kontě, ale taky, jak s ním experimentuju, už vystřídal asi 3 nebo 4 různý posty, tak samozřejmě to hodnocení není úplně ideální, protože něco mu vyloženě nesedlo. Poslední zápas se dohrál tady, na pravém křídle a to nebylo dobrý, nebylo.
Jak moc to nebylo dobrý? Hodně to nebylo dobrý. A 5,9. Jo, vidíte, stínový útočník, falešné křídlo, křídelní obránce, křídlo. Dělám si s ním, co chci. Ale zatím mu to nevadí, hlavně, že hraje. No a co se týče zápasu, tak nemáme až tak problém. I máme jeden velký problém. A to jsou obranné standardky. Tam dostáváme hodně gólů z toho. A v podstatě jinak je to v pohodě, jako že bychom se nějak trápili směrem dopředu nebo tak něco, to ani ne. Spíš prostě dostáváme hloupý góly, zbytečný góly. Skás druhé, 2-0 prohra. Můžeme to vždycky rozkliknout. 1,70 a 0,34. No, venkovní zápasy nejsou nic moc. Ani ty domácí teda, ale jako my v těch domácích držíme podle mě v pohodě krok s většinou těch soupeřů. S Darmstadtem jsme taky prohráli 1-0. No, 0,76, 1-10. Nic katastrofálního. Venku jsme porazili Dynamo Drážďany gólama Luka Markoviče a Velka Bogičeviče. Mimochodem Belič, hráč, který podle mě byl největší posila a měl a nejlepší předpoklady k tomu se prosadit v našem týmu, tak he's so bad. Vůbec mu to nejde. Dal vlastně v prvním zápase dal gól proti tomu Braunschweigu. A jo, to byl první soutěžní zápas jeho, tam dal gól a od té doby 6,3, 6,2, 6,4, 6,3. Takže blbý. A nebyla to asi nějak úplně 100% zasloužená výhra, že bychom je přejeli, no, nebyla. Spíš měl trošku štěstí, ale dobrý. Následně remíza 0-0 s Heidenheimem. I s tím musíme být v pohodě a spokojený. 0,86, 1,79. No, možná to mojí optikou vypadá líp, než to opravdu je. Ale jak říkám, jako mám pocit, že relativně s těma týmama ten krok držíme. Třeba teď posledním zápase s tím Hanoverem, tak jim tam naskákalo XG prostě úplně jako mimo kameru. Oni měli za první poločas XG asi 1,8 a přitom jsme viděli dva highlighty od nich, takže nevím, co tam předváděli. A toto hrajou na rozšířený. Don't know. Tady to byl zápas, kdy Howard Nielsen, absolutně jsme ho nestíhali, nezvládali. Ten kluk má z 12 startů 11 gólů v této sezóně. Hodnocení 7,64. Výrazně mu tomu pomohla naše obrana. Za první poločas si dal 4 góly. A pak my jsme snížili na 4-2. A otevřeli jsme to, protože jsem si říkal... Nebo vlastně my jsme vedli 1-0. Kecám, 1-0 jsme vedli. Pak Howard Nielsen dal 4 góly. Pak Vilgot Maršák je poprvé na hřišti. A okamžitě gól. Ten kluk je... Hodně se mi líbí, má v každém zápase snad má gólovou šanci. Ačkoliv XG 0,54, ale... Nebo gólovou šanci, jsou to taky třeba střely z dálky a tak. Ale jsou to prostě nebezpečné situace, který má v každém zápase. Takže z něho mám velkou radost. No a abych se vrátil zpátky do děje, tak snížili jsme právě na 4-2. A... Otevřeli jsme to, doufali jsme v to, že třeba tam ještě něco pošlem, ale naopak Firt poslal nám a 6-2 vyhrál. Pak doma se Sankt Pauli, a můžeme se ještě podívat na XG tohohle zápasu, ale tohle bude 2,48-1,7. Not bad. Golman měl 6,0, ale to je podle mě trošku krutý k němu, protože to byl jediný jeho horší výkon Macíneho. Jinak to vidíte sami, jako 8, 7,9, tady 6, teda 7,3, 6,6, 7 a 7,5, takže jinak nás drží se Sankt Pauli, 1,2 doma, Filip Bilbia, 1,02, 1,53, jako neříkám, že jsme lepší v těch zápasech, ale určitě to není, takže soupeř měl XG 4 a my bychom tam spodně přihlíželi, co tam dělají. Kámo. Potom na Aue. Tak pojď. Potom na Aue 2-2.
kdy jsme vedli 1-0 gólem Luky Markoviče. Popovič otočil na 2-1 a Maximilian Zajsa vyrovnal. Kéder měl v tomhle zápase 2 asistence, se nepletu. XG jsme měli 2,61 v tomhle zápase vůči 0,9 AUE. Následně doma Sandhausen, prohra 1-0, gólem v 87. minutě. 1,13, 0,99. Prostě říkám, není to špatný. A teď Hannover to bylo špatný. Tady to otevřeně říkám, že tohle byl zápas, jeden z těch zápasů, kdy jsme fakt jako možná jeden ze dvou zápasů, když připočítám ten Düsseldorf v minulém videu, tak to byl jeden ze dvou zápasů, kdy jsme fakt nečinně přihlíželi a neměli jsme nic. 0,31 a 20,49. Dneska nás čeká Kiel, což je jeden z těch týmů, který už se tady přestal procházet. To je jeden z těch týmů, který jsou právě dole v tom boji, postoupili s náma a jsou dole v tom boji o záchranu, takže uvidíme, jak jsme na tom v porovnání s nima. Následně nás čeká doma lídr tabulky Kaiserslautern, takže myslím, že navlečeme třetí korálek na šňůru zápasu, kde jsme nečinně přihlíželi. Tak, sestava. To už jsem asi udělal, už jsem asi takhle spokojený. Ta sestava se točí, zejména na těch ofenzivních postech, je to vlastně jediný, kdo má jistý post, Lenny Bosch a Maximilian Zajsa, všechno ostatní, Markovič hraje v podstatě většinu zápasů a teď si chytil Macíny. Všechno ostatní je takzvaně up for grabs, ale všichni už si zahráli, kromě Frederika Trimnera, kterého jsem se snažil udat aspoň na hostovačku. Tak všichni ostatní si zahráli aspoň jeden zápas základu, takže je to krásně rozprostřený, jak to mám rád. A let's go. Let's go na Kiel. Pozitivní, já si myslím. Stáhnul jsem to na vyrovnaný kvůli Hanoveru, ale už mi asistent říká, abych to vrátil zpátky, jak to vrátíme zpátky. Hrajeme na současnosti na dvě křídla, které jsou obě přes nohu. Blimli je levák, Kerer je pravák. Kererovi to tam sedí víc na té levé straně než na pravý. A tady napravo to nesedí nikomu, takže se to tam točí tak jako všelijak. Hrál tam už Hartmann, hrál tam Bilbia, hrál tam Chimuanga, hrál tam Duman, teď tam hraje Blumel. Tam to zatím prostě úplně nefunguje, ať je tam hráč přes nohu nebo nepřes nohu, tak to moc prostě nešlape. Tak musel jsem jí dát kočce nažrat, aby zavřela hubu chvilku. A trošku jsem ztratil niť, a o těch křídlech jsem mluvil, myslím, ale já jsem řekl všechno, co jsem potřeboval. Takže jdeme na sestavu, brance nastoupí Macíny, obrana Borš, Harabi, Zirschleben, Bartolevsky, střed zálohy Zajsa, Maršáge, Duman, na křídlech Bluml a Kehrer, na hrotu Markovič. By the way, Bluml je jako dost přirozený v pozici Ramdeutera. Já bych to chtěl vyzkoušet, jednou zápas jsem to zkusil, ale v podstatě si z toho nic nepamatuju, nevím, že bych ho viděl v nějaký zajímavé situaci, která by vyplývala z toho jeho postu, takže asi jsem to nepoužil tak dobrých, možná FM15 jsem to použil naposled, takže mě to trošku láká, ale nemám s tím žádné zkušenosti, pokud by jo, tak můžete dát k té roli svoje postřehy do komentářů. No a my jdeme na Kiel. Což je důležitý zápas. Je to zápas právě s jedním z těch týmů, co jsou s náma dole. A to budou ty nejdůležitější zápasy. Už jeden takový jsme nesvládli s tím Sandhausenem, který měl jeden bod. To jsem vám zapomněl říct. Měl jeden bod ve chvíli, kdy my jsme s ním šli hrát. Byl poslední. Bohužel úplně zbytečným gólem z dálky z 87 minuty jsme ten zápas prohráli. Takže doufám, že s Kielem to bude lepší, protože jestli budeme ztrácet i s těma dle týmama, tak to bude bruser. A já nechci sestoupit. A do Tetech, mimochodem ten levý obránce z Ghany, který jsem přivedl, tak nevím, jestli mu nesedí role, nebo co má za problém, ale moc mu to tam nejde upřímně. Takže uzdravil se Bartolevsky, takže začíná Bartolevsky.
si ty grafiky nemůžu nabažit, jako i když hraju mimo kameru, tak stejně na to vždycky koukám na ty sestavy. Sontaina, Rel, Sika. Kola. Korb, Clement. Korb, Sontaima. Hledá nalevo. Heistra, Mes. Zblokovaný. V pohodě. Stoperská dvojice taky. Nemůžu pořád najít tu ideální. Teď to zkouším s pravákem a s levákem. Harabi s Jiršleben. S Jiršleben dohráli dva dobrý zápasy na levý obraně. Je to těžký. No a to je přesně ono. Zatím v tuhle chvíli, říkám, mám jasno, tak na třech, maximálně čtyřech postech, kdo je tam jako optimální volba. Jinak v podstatě všichni ostatní se tak jako průběžně prohazují. Duman, Markovič, Kerer, což možná může být i součást problému, ale Luka Markovič. No, já to tak mám rád. Když může použít široký kádr. Někdo tečoval ještě, já myslel, že to poslal takhle blbě sám. Maršáge. Borš. Konec highlightu. Kerer. Maršáge. Proč to rozehrává takhle divně? Borš. Harabi. Půjde do centru, nepůjde. Přestože umí hrát pravýho obránce a mohl by do toho centru klidně jít. A jde. Neúplně dobrý centr. Kerer. Maršáge. Bartolevsky. Maršáge. Markovič. Kerer. Oh. Ale držíme krok. S Kýlem. Je to v pohodě. Dobře, Lenny. Vystihnul, kam ta přihrávka půjde. Geje. Gola uvolňuje se na pravém křídle. Bartolovský ho jenom stínuje. Maciny. Chytá. Tak jestli jsi nechtěla nažrat, tak já už nevím, co chceš. Harabi. Duman. Bluml. Zajsa. Kerr. Ty vole. To nebyl ani offside. Emilio. Maršáge. Zajsa. Duman. Musíme začít proměňovat ty šance. Blumo to kroutí, tam je Markovič, nedostal se k té hlavě. Maršáge. Borš. Maciny. Kill sbírá jeho odkop. Heista. Myslel jsem, že mu to zvládne Duman sebrat. Výborně, Borš. Další skvělý zachycení. Tohle je offside. Jo, je to tak. Sice to ani nešlo do brány, ale ten offside byl podle mě docela evidentní. Je to dobrý. Je to dobrý. You're doing well. Zierschleben. Zajsa. Harabi. Zierschleben. Tohle nedělejte, ale mě stresuje akorát. Bartolevsky. Kerer. Bartolevsky. Maršáge. Zajsa. Zierschleben. Zajsa. Maršáge. Já už ji budu ignorovat. Rozmazlený kus svířete. Tak. Nějak se vám to zaseklo, ty highlighty. Bartolevsky. Zajsa. Zierschleben. Harabi. Duman. Maršáge. Bartolevsky. Pomalu si připravíme tu akci. Kerer. Bude centr? Ne. Maršáge. Kerer. Duman. Kerer. Kerer je v každý akci, mi přijde. A naopak Blumel na druhé straně není žádný. Ne. Už jsem se lek, že zase bude gol z obrané standardky.
Rel, Sika. Dobrý. Tak Bumla stáhnem za Hartmana. Leny si říká o to, aby šel dolů. Takže Duman půjde napravo a sem přijde Belič. Dáme mu šanci se ukázat. Pozbudíme všechny. Začneme tuhle akci odzadu, pojďme. Thailand Duman, Harabi, Belič, Maršáge, Markovič, Belič, Zajsa. Trpělivě kombinujeme, hledáme tu skulinku v obraně kýlu. Bartolevsky, Maršáge, Zajsa, Kerer, Maršáge, Zajsa, Kerer, už tady, je to tam. Bude ještě zkoumat? Budeme zkoumat nebo nebudeme? Nebudeme! Emilio Kerer svým prvním golem v dresu Chemie nás posílá do vedení. Konečně jsme to proměnili Zajsa nádherně. V téhle sezóně Zajserovi jednoznačně nejvíc sedí ten zatažený tvůrce hry. Tam exceluje. A Emilio Kerer. Tak přejdeme na vyrovnanou mentalitu. Na vyrovnanou. Trošku se stáhneme. Určitě snížíme tempo. Začneme víc zdržovat. Beliče dáme jenom na podporu. J2 by se mohli prohodit. Křídlo podpora. Tady taky podpora. Ale Škerer může možná útočit. To necháme na útočnou. Raz. Kamavulka Clement. Doufám, že ten highlight je jenom proto, že jsem dělal taktické změny. A ne proto, že dostaneme gól. No, trošku to smrdí. Dobrý. Hezky to vykombinovali. Tak, ještě tam máme jedno střídání. A Šák je zase 7,2. Krásná práce. Zalepíme kraj. Duman už moc nemůže. A vedám Fedla. Teď byla asi nebezpečná situace před naší bránou. My jsme ji neviděli. Ne. Tohle mě prostě pokaždý dostane. Nebezpečná akce. Potřebujeme se zbavit balónu, odkopnout ho. A nenapadne nic jiného, než dát malou domů ležícímu brankáři. Zajsa. Faul. Ale máme asi výhodu, předpokládám. Kerer. Dobře. Fedl. Rozehrává standardku. Harabi. Zajsa, Harabi. Ne. Not like this. Dobře, Macíny. Ale ještě pokračujeme v highlightu, to vypadá. Macíny nakopává do země nikoho. Eras. Gottschling. Schleben, super. Kopává balón. Ale pořád jsme se nedostali z těch kleští gola. Nedostaneme gola snad. Fridjonsson. Ty kokos. Fuj. Oh, shit. No. Ale už jsme dobrý. Yes. Tři body vezeme do Alfredkinse Sportparku. Ale ten závěr, to byl masakr. Maršák je 7,3. Stoperská dvojice 7,8-7,9. Emilio Kerer 8,6. Můžeme hrát na jedno křídlo, že bychom Kerera naklonovali a hráli ho vpravo i vlevo. Asi nepůjde.
Super, super. Tohle bylo důležitý. Tohle bylo hodně důležitý. Teď zase můžeme hrát o něco uvolněněji a pokusit se třeba o nějaký zázrak doma s Kaiserslauternem. Tak můžeme na druhý zápas. Pořád jsem nedostal žádný ty peníze za televizní práva, tak už jsem to hodil do Google. Možná v některých předchozích epizod už jste mi to někdo komentoval, ale já si to ještě nepřečet. Jsme už přes milion v mínusu. Nicméně, jestli jsem se to dozvěděl správně, tak to funguje v Německu tak. Nefunguje to tak, že by přešel nějaký peníze před sezónou, jako že tady máte peníze za televizní práva. Jo, to jsou přímé videa, jasný. Teď chvilku byli jinde, ale funguje to tak, že ty peníze za televizní práva se rozdělají do těch prize money, který jsou po sezóně, takže i ten nejhorší tým celý ligy dostane na konci sezónu 8 milionů euro, tak až do takového minusu se snad nepropadneme. A já se chci podívat, jak to je v porovnání třeba s Championship, jestli mi to ukáže. S druhou anglickou ligou, jestli ty prize money, jako je tam fakt rozdíl. Pravidla, tak to se nedozvíme. Škoda, nevadí. Jdem na to, jdeme na Kaiserslautern, jdeme se nechat povraždit. Tohle bude asi krutý. Kaiserslautern je jednoznačně první. Se skóre plus 19 za 12 zápasů. Ty krása. 33 gólů střelili za 12 zápasů. Braunschweigu dali 6. To bude zábava, no nic, jdem na to. Sestava vlastně stejná jako v tom zápase s Kielem, až na jednu změnu. Takže jsem se dostal, tam zkusíme napravo zase Hartmana, protože Blumo se otrávil jídlem a ani nepodal žádný jako výkon, který by obhajoval jeho další zařazení do sestavy. Takže na jeho místě nastoupí Hartman. A Maršák, ty už přestaneš tady s tím. To už má půl roku před každým zápasem, no půl roku ne, ale už dlouho a před každým zápasem tam má tohle, přitom normálně to je schopný bude hrát celý. Akorát mě to stresuje zbytečně, to je všechno, co to dělá. Nic, let's go. Když to bude míňak, nebo lepší výsledek jak 5-0, tak budu asi v pohodě. Pojďme se pomstit, to víte, že jo. Pomstíme se Kaiserslauternu. Let's go. Máme tady nějaký známý jméno? Asi úplně ne. Ale asi je důvod, proč jsou první a proč jsou první takovým stylem. Oni a Düsseldorf vypadá, že jsou jako úplně jinde než ostatní týmy, nebo úplně jinde. Jsou o něco jinde než ostatní týmy, bo mají 27 bodů z 12 zápasů. Co to bylo? To byl nějaký krátký úvodní highlight. Ne, Roh ne, Rohy smrděj. Jakmile to je s takhle dobrým týmem. Dobře, Haraby. Klingenburg, Okugawa. Ne. Ne. Už jsem se lek, že to bude highlight červená karta. A teď ta hra je nějaká zmatená. Nejdřív ten dvouvteřinový úvodní highlight, pak tohle jako highlight. Jestli to měl být highlight, jakože nám rozhodčí odpustil červenou kartu, nebo nevím. Borš. Ládoval to do vápna. Nevyšlo to. Hartmann. Maršáge. Bartolevský. Zajsa. Maršáge. Duman. Napravo Lenny Borš. Takže bys mohl konečně připsat nějakou asistenci, Kehrer, bohužel, kdyby byl o krok rychlejší, mohl to být dobrý. Luka Markovič! Není to offside? Je to offside? Není to offside? Bude se volat. Já se bojím, že při střele Bartolovského Markovič stál v offsideu. Nestál! Vedeme 1-0 s Kaiserslauternem. Konečně tady Kehrerovi už nevyšlo. Nabil Bartolovskému. A Luka Markovič
nestal v offsideu. A to jsem přemýšlel, jestli tam nepošleme Hrstiče na tenhle zápas. Když jsem si říkal, že tady asi stejně nic nevyválčíme, tak ho aspoň necháme rozehrát. Rozmyslel jsem si to a Luka se nám za to obměnil gólem. Hned to mohlo být 1-1 v podstatě za minutu, ale není. Zatím nahoru dolů šílený zápas. Připomíná mi to zápas Aue, který skončil 2-2. A taky to byla šance za šancí na obou stranách. V podstatě highlight na jedné straně a myslel jsem, že už se nic dalšího nestane a okamžitě následoval highlight na druhé straně. To byla šílenost a teď už se to asi trochu uklidnilo. Ale obávám se, že budeme zbylých 70 minut pod solidním tlakem, pokud se KS Slavonu nepovede skórovat. Břevno, Bartolevsky. Tohle bude perný. Mazzini 7,2 zase. Našli jsme fantastického golmana, se zdá. Klingenburg, Herscher, Maršák je v pohodě, ale zase Düsseldorf to jenom zrecykluje a bude znova hrozit. Cima, Rašel, Tomiak, Rašel, Cima, Okugawa, Cima. Bartolovský ho nepokryl, tohle bude hlavička, ale já si myslím, že některák nebezpečná. Podle toho centru jsem soudil, ale docela to Mazzini mu nebezpečí nadělalo. Máme tu zase hned další highlight, Cima. Tak tam jsem se bál zase naopak, jestli se nepískne penalta. Jestli tam nebyl nějaký zatahání za dres při tom výskoku nebo něco, ale nebylo. Kraus. Výborně Lenny Borš. Opět fantasticky do defenzívy. A vybojuje Luka Markovič. Nevybojuje. Nedostal k tomu ani prostor. Tohle má ale Zierschleben. Kerer. Vidí Hartmana napravo. Fabrice Hartman. Nezakončuje asi úplně do místa, kam by to bylo ideální v ten moment. Spíš by to bylo lepší na tu vzdálenější tyč, ale buďme rádi za highlight v našem podání po tom tlaku Kaiserslauternu. Tak pojďme aspoň do poločasu to vydržet. Výborně, Mazzini opět se natáhnul a vytěsňuje střelu Pledla. Zatím dobrý ty obraný highlighty v této epizodě. Obraný highlighty, obraný standardky. Borš, Hartmann, Lenny Borš. Vyvápně nikdo, ale máme ještě mi Bartolevsky, Maršáge, Zajsa, Maršáge. Markovič přichází jednoduše o balón. A hlavně jsme pustit do protiútoku, výborně Maršáge. Bojí výborně, tam stál, kde měl, to je všechno, jak se na tom podílel. Duman opakovaně selhává v koncovce. Kolikrát už jsem tohle říkal u hráče hrajícím na falešném křídle. Ten Belič prostě má zakončování 13, ale prostě mu to nejde. Borš. Ale v pohodě, držíme nadále balón, ale už asi konec highlightu bude. Nebude, bude. A to zase není tak zlý, jako ty zápasy třeba s Hanoverem nebo s Düsseldorfem byly několikanásobně horší. Tady jsme jako v pohodě. Kerer. Bartolevsky. Zajsa zkusí. Ještě posouvá. Lenny Borš. Bude to ládová do vápna. To nebylo ani do vápna, to bylo 20 metrů za vápno. Zajsa hledá Borže. Duman, Borš. Duman. Zajsa, no. Dobře, budíš. Měl ta pozice, kterou se rozhodl pásnout, tak asi byla lepší než ta, ze který se rozhodl střílet, ale co už. Každý ohrožení brány dobrý. Cima. Ačkoliv tohle bylo spíš ohrožení diváků za bránou než brány. Rašel. Cima. Lenny výborně. Hartmann. Lenny Borš. Hlavně nezakopávat. Ale jo, Markovič se dostal k tomu balónu. Emilio Kerrer.
asi bude otáčet se na svůj silnější nohu, myslel jsem, že bude centrovat do vápna. Bartolevskis, Jirschleben, Zajsa, Maršáge, Bartolevskis, Emilio Kehrer. To je škody. 2-0, to už bych byl optimistický i já. Teď ještě si furt myslím, že to Kaiserslautern otočí, bohužel. Ačkoliv jsme lepší, 0,84 xG, a jsme v pohodě. První poločase po tom střelení gólu tam byl tlak Kaiserslauternu, ale ve druhém poločase neměli snad ještě vůbec nic. Takže dobrý, když to takhle vydržíš do konce. Klidně i bez highlightu, s tím nemám problém. Pojďme střídat. Duman, Belič, or... Ne. Belič, ne, Samek. A půjde tam jako bojovný záložník. Nebo defenzivní, bojovný. Trošku defenzivnější role. Jinak Bartolevský Tetech. Lenny Borš, pojďme ten zápas pohřbít. Hartmann, Markovič, Zajsa. Ne, ne prostě, ne. Hráč na falešném křídle prostě ten gol nedá. Kehrer. Můžeme taky zdržovat. Ještě možná teda, uvidíme, kdo pane ten highlight. Jirschleben, Hartmann, Lenny Borš. Hartmann, Zajsa, Maršáge, Zajsa, ne, najdu tam někdy hráče, který bude schopný dávat góly, já nevím, asi ne, spíš, nic tomu nenasvědčuje, tak uděláme střídání ještě jedno, Gucci za Hartmana. Gucci čekám, že přijde za chvilku taky brečet, protože to moc neodehrál. To je vždycky ten problém, kdy vás v jedné soutěži nějaký hráči tahají za postupem, když i v případě Gucciho i to je jako diskutabilní. Následně postoupíte teda a přitáhnete daleko lepší hráče, ale oni pořád mají ty smlouvy na důležitýho hráče, vězního hráče a tak podobně, tak je to blbý, no. Málo kdy si dají říct, jakože, hele kámo, prostě loni tady byl, teď už hrajeme jinou soutěž, jsou tady hráči jiného kalibru, tak už nemůžeš hrát tak často. Málo kdy jsou ochotní na to kejvnout. Herša. Výborně, Tetech. My se porazíme Kaiserslautern. Teď samozřejmě vyrovnaj, potom jsem tohle řekl. Herša. Pedl Polter. Trap. Blokovaný, ale ten highlight, jestli teda tím pádem bude z rohu, tak to nechci vidět. Braň ho! Výborně, Haraby. Hezky? Tak jo. Borš, Gučardo, Samek, Maršáge. Fantastický hráč, mám z něj obrovskou radost. Zase 7 hodnocení. Samek. Že by offside? Těžko říct. Proč Samek pro boha? To bylo vidět z měsíce, že ten chlap je v offsideu. A proč vůbec tam les, jako to nechápu. O co se pokoušel Luka, ale whatever. Macíny. Trap. Výborně Kuči. A je to tam? Porážíme Kaiserslautern. Porážíme první tým tabulky doma. 1-0, tak kdybyste mi někdo řekl před začátkem téhle epizody, že bude 6-bodová, tak se vám naprosto a totálně ze srdce vysměju. But we did it. A zdá se, že se zvedáme z toho popela. A teď úplně čekám, že mi začnete psát do komentářů, jestli z toho mám vůbec radost. Jasně, že mám, ale prostě myslel jsem to tak, že je to prostě přirozený se trápit a jsem rád, že se to dělo.
když se to přestane dít, tak jako OK. Ale nemyslím si, že by to takhle mělo pokračovat dál, že jsme měli porážet teď jednoho soupeře za druhým. Ale možná jsme našli nějaký to ideální složení. Že jsme našli tu sestavu, která aktuálně funguje. Maršáge. Mám z něj obrovskou radost. Hodnocení 7. Nejlepší ze všech středních záložníků. Dokonce je lepší než Zajsa třeba. O něco málo. Hraje skvěle. Už teď má hodnotu 700 tisíc euro až 1,2 milionů a uvidíme, co bude. Podle mě by se ho mohla povolat švédská 21. Čo nevidět? Co nevidět? Říká se na Slovensku bez čo nevidět. Možná jo, nevím, to je jedno, zase úplně jinde. Takže by se ho mohla švédská 20 povolat a mohla by mu ta hodnota ještě růst. A nakonec to třeba nebylo špatně, jsem mu podepsal jako pravidelného hráče základní sestavy. A třeba mu to bude fungovat i nadále, doufejme, pro boha, kéžby. Tak, tímhle zakončíme tuhle epizodu. Vůbec nechápu, proč jsou v listopadu jenom dva zápasy. Jaký to má smysl mít od 10. listopadu do 1. prosince 3 týdny díru. What's the point? I have no idea. Ale je to tak prostě. Takže máme tady jedině zápas s Augsburgem. Takže scénář asi bude následující, že já odehraju tu zimu. Odehraju zimní přestupový okno, kde otevřeně říkám, se toho podle mě moc nestane, protože na to, aby se mohli nějaký hráči přivíst, tak bychom se museli nějakých taky zbavit. A zatím tady není vyloženě jako moc hráčů, kteří by vystávali, že jsou nespokojení, nebo že prostě si stěžujou, nebo že hrajou vyloženě špatně prostě. Tak takových hráčů tady moc není. Je tady spousta hráčů, kteří hrajou průměrně, ale to samozřejmě souvisí s těma našima výkonama. Ale není tady nikdo úplně jako na odstřel, maximálně prostě tady ten Trimna, ale to je 475 euro týdně, to nám jako moc ruce neuvolní. Takže možná Čalušič. Ježišmarja, ten hrozně dedu. No, kašlej na tréninky a na všechno, takže v jeho případě si dokážu představit ten odchod, aspoň na hostovačku, ale zase 1,5 tisíce euro týdně, no. Žádná hit paráda. Takže já odehraju tady tu zimu a prosinec, ten zbytek listopadu, prosinec, leden a uvidíme se pravděpodobně někdy v únoru a možná s nějakou jednou, dvěma novýma posilama. Vyslal jsem skauta do Afriky, takže doufám, že tam najde prostě něco jako Tetech, hráče, který je na tamní úrovni hodně dobrý a zároveň nebude chtít moc peněz a bude mít potenciál, tak takový hráče doufám, že nějaký najde. A uvidíme, no, jestli tomu tak bude, jestli přijdou nový posily, jestli někdo odejde. Ještě je to hodně ve hvězdách. Já se s váma rozloučím, já jsem spokojený s průběhem dnešní epizody. Sice gólově dost chudý, ale udrželi jsme 2-0 vzadu. Možná jsme našli stoperskou dvojici ideální, doufejme. Oba dva zápasy jsme vyhráli a všechno je hezký. Takže lajky, 6 bodů za epizodu a uvidíme se příště. Mějte se hezky. Čau. Na závěr bych ještě chtěl vás všechny poprosit o like na tohle a všechny budoucí a všechny minulý videa. Každý like, každý odběr je důležitý a pomáhá rozvoji tohohle kanálu. Pokud jste to dokoukali až sem, moje video má v průměru 3/4 hodiny, takže pokud jste se dostali až sem, tak to znamená, že se vám asi moje tvorba líbí a proto zanechte like, odběr a jestli to neuděláte, tak si vás najdu. A na úplný závěr bych rád poděkoval všem svým patronům, takže Petr Amešný, Julius Psár, Martin Čermák, Lukáš Němec, Péťa Jelínek a nejnovej taky Martin Pištora. Kluci, moc vám všem děkuju za podporu, hrozně si toho vážím. A pokud by někdo další z vás mě chtěl na Patreonu podpořit, tak link najdete dole v popisku. A to už bude úplně všechno pro dnešek a uvidíme se příště. Čau.